vůbec to nevyšlo. Je teď mě se sledoval ze střídačky, protože jsem přímo zhledu, tak jako nečeští utkání. Utkání bylo ze strany na stranu, prostě bylo dneska se nepodařilo, jak jsme spolu. To by to byl první extraligový start, jak jsi si přesně, i přes ten nepříznivý výsledek utkání užil. Já jsem se užil dost, začátku jsem byl teda dost nervózní, ale první střela mi se byla naštěstí, takže potom to šlo hlavně fanoušci podpořili a bylo to víc. Já jsem se chtěl zeptat, asi to bylo hodně důležité, jestli jsi sám jako to ty fanoušci jako udělali jako moc velkou mě. A padlo tě někdy v průběhu zápasu vzhledem k tomu vývoji utkání, že bys se mohl podívat z brány? Úplně ne, upřímně. A pak když to mezi třetinou přišlo, tak nevím, že když mám nastoupit, to byl celý šok. Ale to jsem byl zespoň. Stal se nejmladším brankářem, který by nás skočil za letní motor, tak to pro tebe znamená. Tak je to určitě velká čest, že můžu být první. Můžu provodit nějaký následnice, ale samozřejmě. A z tebe nastupuješ jako jednička za juniorku, tak po této zkušenosti se pro tebe bude priorita do následujících týdnů. Tak určitě juniorka pořád ještě mám před svou dost zápasů, ale s tím máčkem, jestli se už vrátí, nebo nekrachuje.